Tak jsme tady v čáce. Jsme asi na zhroucení. Sochy ne, že ztratil peněženku, ale... Nemám nic. Nechal si všechny věci přes TG 100 kilometrů dál. V Rarážkově. V Rarážkově. V Rarážkově, přesně. Ale je to dobrý. Jsme, off, ale jsme na místě, jsme v Plzni. Fuck off mu. Fuck off mu tomu batohu. Jediný fuck off patří pak mě. Takové s muzikou. Jo, to on tam někdo zrovna je. Tak to se nebudu natáčet. Jo, no. We'll be right back.
A nejvíc zahodil, a pláví díl na klepeře.